Tak jo, tady za panem delegátem, jo? Co tam za bude někde? Wow, tak tohle je hodně luxusní. To je to, Vanessa, že nejdu. To je hluboký. To asi není ledovcová, ne? Sníže Ukaž prdel. Pepa ukáže prdel. Spasenou prdel. Pepa ho nechce vidět, to nic. No a si prohlídnu ty vaše, jak se chcete vidět to. To vymydlený. Jo, ty jo, je to sejtí.